Tak jsme se tady sešli, my všichni YouTubem povinní. Byla jste zde zavražděna? Mám strach trochu, Martina. Ticho, buď už. Stoupá do něj, je z něj médium. Cože? Co děláš? Posíj na něj, toč to, toč to, toč to! Kluci, co máte v plánu do budoucna? Točit pořád tak dobrý videa jako doteď, ne? Musí, jo. Ráďo, my spolu někdy natočíme nějaké video. Já jsem pro každou špatnost. Dnes si ukážeme, jak po domácku vyrobit realisticky vypadající hovno. Ghosty. V češtině je něco jako duchaření. Čau. Ahoj. Ty se s ní bavíš, já jsem myslel, že už to skončilo, ne? Můžu. Nejseš ty magor? Podle mě bys mě točil, kdybych umíral. Hlavně, aby to mělo co nejvíc views, viď? Já končím. Cože? Končím, vole. Počkej, počkej. Končím, vole. Půjdu se mej a pozasínám, co bude dál. Já jsem si myslel, že už to nemůže být horší. Děl jsem to ráno. Chápu, že už se mu nechceš točit. Ale zároveň ti říkám a taky tě prosím. Pojďme natočit poslední video. Jedeme na Moravu točit nevěstu, babičko. Jo? To je hezký. Mě zdá se nějaká divná. Co o ní vůbec víš? Tady spoustu negativní energie. Nesmíš žádat o ruku z pravý lásky. Protože se ti údajně může zjevit duch té mrtvý nevěsty. Šimone! Ti miluju tě tady tak. Pomož mi! No, já si myslím, že dneška máme úplně super materiál. Máme krev, zvratky, prostě ideální kombinace. Tohle je dokument, na který bych se podíval i já.